máme! Snáď ne. Co? No má vávra je to. Vdovca? Vdovca se třema dětima? Proč ty mluvíš takto? Knižně? Jo. Jestli vás to irituje. Nejsem irituje! Jsem rád, že jsme se zblížili, Prosím? Navštěvuju i jejich tréninky u docentky Šprákalové. U Jarmily. Jak dlouho? Čtvrtý měsíc. Jarmila. Na svině. Byl jste vidět, jak hrajete kulečník.